Dobrý den. Podívejte, jak z ulice vypadá tento dům nenápadně. I vchod do branky téměř není vidět. Co je však skryto za plotem, který je plný dobrého vína? Myslím, že budete překvapeni. Tento dům skvěle dokázal využít mírně svažitý pozemek a rozhodně vás nebude nudit. Nejdříve začneme půdorysem. Zhruba 3/4 domu jsou v současné době určeny pro bydlení. Je zde byt o velikosti 3+1, který navazuje na terasu se zahradou. Najdete zde prostorné místnosti s okny do 3 světových stran i prvky starých časů. I zde nad těmito stropy jsou původní klenby, stejné jako v zádveří. Jaký strop byste si zvolili právě vy pro vaše bydlení? Je zde také prostorná koupelna se vstupem do sklepa a plynovým kotlem. I samostatná toaleta. Kuchyň, ač se to nezdá, je celkem prostorná. Je zde dostatek místa na vaření, jídelní kout a okno vede přímo na terasu, kde můžete v létě třeba posnídat. Nepopírám, byt by si zasloužil zmodernizovat. Ovšem bydlení je zde velmi pohodlné. Navíc je zde sklep a z terasy je výhled na město. Další, poslední místnost sloužila k podnikání. Má samostatný vchod a podlahu v úrovni ulice. Je zde i vstup na prostornou půdu. Můžete ho třeba pronajmout, nebo si můžete zvětšit obytnou plochu, případně vybudovat zcela novou samostatnou bytovou jednotku s využitím těchto krásných půdních prostor. Pozemek je rozložen do 3 teras a každá má svou funkci. Tato je nejvyšší a bývaly zde záhonky. Díky vjezdu z ulice zde můžete parkovat i auto nebo postavit garáž. Nejnižší patro bylo místo na posezení s utírnou. Dnes je zakryto makrolonem a slouží jako malá garáž. Tato část zahrady je zcela skryta před zraky sousedů. Je zde spousta úložných prostor, které nabízí mnoho možností. Stačí jen popustit trochu svou fantazii a můžete si zde vybudovat krásný prostor pro odpočinek s výhledem na rybky v přírodním jezírku. Pokud se vám dům zdá příliš blízko Rušné ulice, nemusíte mít obavy. Za 3 roky zde vznikne obchvat Sezemic a provoz se tak zcela utiší. Co ještě dodat? Snad, že dům má také nová plastová okna i pár věcí, které byste zde nečekali. Například klimatizační jednotku, jež hřeje i chladí hlavní místnosti, solární panely a na půdě komplex, který ukrývá solární energii do baterií a ohřívá vodu v domě. Pokud vás zaujal tento dům, přijďte se podívat. Poznejte osobně dům s výhledem na zvoničku, který je zahalený do dobrého vína.